Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude se strojem 121B, což je prémiový čínský metko, který bylo dostupný vlastně několikrát. Poprvé se iterovalo snad ještě na konci roku 2017, nebo fakt hrozně dávno, z beden. Od té doby šlo snad dvakrát nebo třikrát koupit za goldy. Já už nějakou dobu mám, tenhle ten replay je ze série několika bitev, několika desítek bitev, kde jsem se na tom stroji snažil dát 3000 průměrný poškození, protože jsem zaostával někdy kolem 2900 a chtěl jsem to prostě zvednout, ať to vypadá líp na těch statech. To je to jedno z mých aktuálně asi nejoblíbenějších medek, protože je to tak strašně univerzálně, tak strašně dobrý tank, má fakt dobrý dělo, slušný DPM, skvělý gun handling, dá se s tím snapshotovat jako s ruským medkem. Má tu tvrdou věž a taky docela hodně tvrdý vrchní plát a vanu. Ačkoliv se to nezdá, tak stačí takhle naúhlovat a ten vrchní plát cinká. A cinká jakože i velký děla, třeba i E3 a takhle. Tato bitva je na mapě Zemí Malinovka. V matchmakingu, které je docela tak nějak jako plný desítek, pět desítek na každé straně, doplněn o dvě devítky. No a jakož mám metko, tak jsem se rozhodl, že pojedu někam na mid. Já vždycky jezdím s metkama na mid. Jezdit dolů se podle mě moc nevyplatí, protože stačí, když tam má nepřídělovou jeden, dva tanky víc, zase prostě v hajzlu. Nic s tou bitvou neuděláte, neujedete, protože ta cesta je hrozně dlouhá na zpátek. Tak jezdím vždycky na mid, vždycky kempnu tady v tom křoví, je to vlastně i symetricky z druhé strany. A mám tady několik možností, rychle vysvětlím. Můžu spotnout tanky, co jedou tady nahoru, když máte rychlej tank, stíháte to. Můžete spotnout tanky, který sedí právě v tady tom křoví. Můžete spotnout tanky, co jedou sem dolů. Takže tahle pozice je úplně strašně moc univerzální. No a jelikož tady, jako bych už spotl metka, kdyby tady byly, tak jsem si docela věřil. Tady byla šedá dvojka, tak ze třetí osoby se mi tady povedla pěkná rána. Ona mě cinkla. Dostal tady track, já jsem nabil adro, snažím se nějak mrcasit, přesně jak jsem mluvil, ten vrchní plát podrží, jak mi se jí podařilo ještě přes přední kolečko zapálit, ona byla fakt marná, dala mi dost sidescrapu teda ránu, ale hnedka 1600 damage takhle v první minutě, farmená skoro celá šede dvojka, což potěší. Tadyhle jsem potkal Nelinku zabijáka V75, dal si mi za nula přes pás, což si myslím, že mohlo dát damage, je to asi trošku škoda. Tady jsem se snažil najít ránu na nějaký ty heaviny, které jsou tady na midu, na tu IS-8 s tím e-killem. Mezi tím nám umřel cent, ránu jsem si našel. No a teďka jenom tady se budu nějak mutat, čekat na nějaký rány. Nelinka tady jede, nekouká kolem sebe, to znamená, toho využiju, dávám jí ránu. Já teďka prostě budu fokusovat tady ty tanky, které na mě nekoukají. Jelikož já jsem se opravdu snažil mít co nejlepší bitvy damageově, tak jsem nehrál moc strategicky, tady Nelinka na mě buffla, já jsem si vůbec nevšiml. Tak se nesnažím hrát nějak strategicky, prostě jenom abych si nafarmil. Je to trošku sobecký, ale myslím si, že v této bitvě jsem pomohl vyhrát. Já se na ní takhle lepím, aby ta rána, nevím co měla jako znamenat z mé strany. Lepil jsem se na ní, protože já mám hodně silnou věž a ona by mi nemohla v podstatě ublížit. Ránu tady do E-stovky, vidím, že na mě jede hvězda, takže rychle zajíždím, protože s trochu štěstí na roll by si mě mohl zabít. Vaše strojka overpíkla tamhle zpoza rohu, nevěděla o mě, nebo jo, ale prostě udělal chybu. No a mně se tady povede dát krásně hvězdě ránu a on mě cinkl do boku. Takže to je opravdu krásný. Nabijím adro, dusí se sekat, ještě tady stihnu ránu do E-stovky. Nevím, jestli stihnu killshot na tu E-stovku, ale mám trošku pocit, že ne. Možná se pletu. Jo, já jí cinknu. Mně se jí podařil cinknout. Jediný místo, kam jí do boku neprobiju, tak je předěl věže a podvozku. Tam má, jak má ty kryty těch pásů, tam to má nauhlovan. Nevím, proč jsem nevystřelil normálně se zamířením. No, jsem prostě asi nebyl, nebo nevím, přišel jsem o ten killshot. Což je škoda, protože tam jsem ještě pokazil jednu ránu do té E75, to znamená, že kdybych dal tyhle dvě rány, jak výsledek ještě v průměru o 700 damage lepší a kill do té E100. No tam byla poslední pademka, vidím, že můj tým je daleko za mnou, takže potom co zabila tu prase, tak jsem si věřil, že si ji sfarmím takřka sám. Gun handling opět za jízdy, naprosto bez problému.
A tady si s tou pademkou jenom nějak budu hrát. Doteď jsem měl víc HPček, než on teď to vyrovnal. Já jsem ho trekl, to znamená, že on na mě nemohl otočit věž, ještě ke všemu mě cinknul, takže já už mám 19 na cinká, no. A tady ten killshot se mi už povede. Takže by tu končím tady na counteru 6062 damage, 19 na cinkáno. Ale nezapomínejme na ten zápal do té šedé dvojky na začátku, takže tam je o něco malilinko víc. Mohlo tam být teoreticky nějak 6-8, kdybych nepokazil tu ránu do té S5 a do toho Ekila, ale nedá se nic dělat. Jelikož ten tank hraje asi docela dost lidí, tak za 14 dead base expu nebylo M-ko, takže jenom první třída, high caliber. Dva killy, ale chtěl jsem vám ukázat tak nějak tenhle ten stroj. Myslím si, že s ním nemám moc videí na kanále, myslím si, že s ním mám recenzi, ale replay ještě ne. A myslím si, že ta bitva byla docela zajímavá, byl tam vidět pancíř, dělo, zase tak nějak tam byly ukázky toho stroje. Náš tým, to prase, zahrálo docela průměrně, ačkoliv klučina si nevěděl moc, co dělá. Zbytek týmu jako 0-0 nic, Dead Star a prostě jednu ránu. To je prostě super. Efektivita střelby, jednu ránu jsem mysnul a jednu jsem neprobil, to bylo do té E-stovky. Žádný spot nemám, což je zajímavý, zrovna na té pozici, kam jezdím, tak běžně mívám kolem 2000 spot, ale tím, jak tam nikdo nebyl, jak všichni byli nahoře a já jsem jenom farmil, tak žádný spot nemám. A to je tak nějak všechno z této bitvy. Takže ukázka, zase flexibility toho stroje, dobrýho děla, pancíř podržel tady. A že si můžete velmi rychle nafarmit, aby to vám měla 3,5 minuty, takže tak. Tak jo, děkuji, že jste zkoukli tohle video, pokud se vám líbilo, určitě nezapomeňte ohodnotit lajkem. Dole v popisu videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde se opět snažím nějak trošku streamovat, tak určitě nezapomeňte dát follow. No a uvidím se s váma teda někdy na nějakém dalším streamu nebo u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.